Dvě desítky habánů neboli huteritu z Ameriky, Austrálie nebo Chorvatska navštívili na konci srpna naše město. Setkali se tady u příležitosti 480. výročí příchodu jejich vůdce Jakuba Hutera do Hustopečí. Pokud se chcete dozvědět o této skupině novokřtěnců a jejich způsobu života něco víc, nenechte si ujít následující reportáž. I když jsme v muzeu, nejsme z muzea. Jsme pořád ještě naživu, nejsme minulostí. Tak začal před několika dny svou přednášku v Domě usinků Peter Hoover, huterita až z daleké Austrálie. Stejně jako asi 20 dalších habánů z celého světa, přijel do Hustopečí u příležitosti 480. výročí příchodu Jakuba Hutera do našeho města. Takže protože Hustopeče byly prvním místem, kde jsme v minulosti jako komunita mohli žít v klidu, tak i toto setkání pro nás je velice, velice významné, protože se tady opět můžeme v klidu a v pokoji setkat s lidmi z různých kultur z celého světa. Habáni neboli huterité přišli na Jižní Moravu v 16. století. Díky na tu dobu nebývalé náboženské toleranci zde našli klid a mír pro svou víru. A v roce 1533 do Hustopečí z Tyrolska přesídlil i jeden z hlavních vůdců reformačního hnutí Jakub Huter. V 17. století pak ale byli habáni nuceni z Moravy odejít a dnes už se v Česku vůbec nevyskytují. Vytvořili ale kolonie po celém světě. Takže ten život, který je v té naší komunitě, v té domácí komunitě, a mimochodem to slovo habán, používáme do dneška ve smyslu mít dům. Takže v tom, co žijeme, tak všechny ty principy, které jsme si odnesli, stále uchováváme. We all work together. Stále pracujeme společně. We eat together. A i stravujeme se dohromady. We worship together. A když máme chvály, když máme bohoslužby, tak máme je dohromady. We travel together. Když cestujeme, tak cestujeme dohromady. And we expect together. A také společně očekáváme, že se všichni společně setkáme s Bohem. I dnes huterité žijí životem, který by mnozí z nás zařadili o pár stovek let nazpátky. Žijí ve farmářských koloniích a snaží se být co nejvíce soběstační. Živí je hlavně zemědělství, ale mají i své manufaktury. Nosí tradiční kroje, děti posílají do vlastních škol. Přesto, jak už bylo řečeno na začátku, nejsou pozůstatkem minulosti. Otevření jsou i změnám, které přináší moderní doba. Ale zároveň jsme také od toho historického života udělali drobné úpravy. Když lidé žili zde v Hustopečí, tak jsme byli velice silně německého původu. A mnoho komunit v Americe pořád mluví německy. Ale některé komunity, kterých jsme součástí, to začínáme měnit. A většina našich setkání, které máme v Austrálii, jsou v angličtině. A to z toho jednoduchého důvodu, abychom mohli otevřít dveře a pozvat všechny lidi, ať k ně přijdou. And we think that is actually good. A jsme přesvědčení, že tak je to správně. We think it is very important that there is a joining together of ideas. A věříme, že je v pořádku, že máme takové propojování různých myšlenek. Of understandings. Vzájemného pochopení. And of course also genetically. A také, abychom se ta variabilita byla i pokud jde o genetiku. So at this point in time our children in our community in Australia in particular have no problems marrying one another. Takže naše děti, naši potomci v Austrálii například nemají vůbec žádný problém s tím. Because they come from all different backgrounds. Vzájemně se žení tam dá to, že všichni mají různá historická pozadí. Dnešní habáni tak zdůrazňují, že nejsou uzavřená skupina. Kdokoliv může kdykoliv z farmářských kolonií odejít. A otevření jsou i nově příchozím. Což ostatně dokládá i příběh Deana Taylora, který se svou ženou zastupoval v Hustopečích Huterity z Ameriky. Žije v komunitě o rozloze asi 500 akrů a v okolních nemocnicích pracuje jako anesteziolog. Já to svoji pouť jsem začal. As a soldier in the United States Army. Když jsem jako voják v armádě Spojených států. My wife also was a soldier in the army. A moje žena byla také vojákem. And as we began to look at the Bible, když jsme začali číst Bibli, particularly the words of Jesus, a obzvláště pokud šlo o slova Ježíše, he very clearly teaches us to love our enemies.
Tak on nás velice jasně učil tomu, abychom milovali své nepřátele. And in the teachings of Jesus, a v jeho učení také, he has a whole way for us to live. Jeho učení také je mnoho různých způsobů, jakým máme žít svůj život. It wasn't my background at all. A já jsem vůbec nepocházel z tohoto historického pozadí. But as we looked at those things, it changed the way we saw the world. Ale když jsme začali studovat, tak se začala měnit způsob, jakým jsme se dívali na svět. Somehow, perhaps through the Holy Spirit's intervention. A bylo to díky zásahu Ducha Svatého. We began to take the New Testament seriously. Jsme začali text Nového zákona brát vážně. And I began to ask the question. A já jsem se začal sám sebe ptát. What if Jesus really meant every word he said? Co když Ježíš opravdu každé slovo, které řekl, myslel vážně? To make a long story short. Takže abych to zkrátil. We became conscientious objectors out of the army. Takže jsme vystoupili z armády z důvodu svědomí. And we have tried to live a life that puts the teachings of Jesus into practice. A rozhodli jsme se žít takovým způsobem života, který by to Ježíšovo učení opravdu obsahoval celé. So moving into the community. Takže jsme se přestěhovali do tohoto společenství. Is also part of that journey. A to bylo součástí té naší poutě. Nejen tento příběh si mohla široká veřejnost poslechnout od 22. do 25. srpna na přednáškách a seminářích. Setkat se tady mohla i s huterity z Francie, Chorvatska nebo Rakouska. I když habáni z těchto zemí už tradiční život ve farmářských komunitách nedodržují. Sami habáni návštěvu Hustopečí nazvali setkáním velké rodiny po stovkách let. Co se týká zemí, počtu zemí, tak je tady zastoupena Austrálie, je tady zastoupeno Amerika, pak tady Anglie, Francie, Chorvatsko a Rakousko v tuto chvíli. Mám slíbené ještě Polsko a Německo. Tak jsou nadšení, jsou velice potěšení přátelským přijetím jak místních obyvatel, s kterými se setkali, tak i místní radnice a vlastně všech, kteří nějakým způsobem do toho zasahují. Zahraniční delegace byly přijaty i na městské radnici, kde je starosta Luboš Kuchinka seznámil s historií Hustopečí a přidal jim dárky vztahující se k našemu městu. Tato komunita je dnes rozšířená po celém světě, sice není početná, jedná se o maximálně desítky tisíc osob, ale mají velice zajímavou pohnutou historii a jsou významní ve světě. Takže my jako Hustopeče, kde de facto vznikla jejich větev huteritů, my se můžeme cítit v podstatě hrdí, můžeme se cítit velmi dobře, můžeme být rádi, že přijeli, že nezapomněli a víme, že po celé roky nezapomínali na Hustopeče a berou nás jako opravdu velmi významné místo. Velký zájem hustopečských vzbudil i koncert tradičních chabánských písní, který rozezněl páteční odpoledne na nádvoří domu u Synku. Habáni neboli huterité navštívili Hustopeče už před 7 lety. Z Jižní Moravy či přímo z našeho města totiž i po 500 letech stále odvozují svůj původ. Na jejich návštěvy se tak s největší pravděpodobností můžeme těšit i do budoucna. Více o huteritech se lze dozvědět na www.radicalreformation.com.